Tomáš to? Až kuponovou privatizaci, jo. Takhle 39 korun. Zamej si. Ne, jak jedna velká nagetka, takhle, no? Je to buzera. On je z Hardstyle, on je jiný. Znáš, to potká máme divný lidi. A máš tady televizi velikou? Říkám, že jiný. Jsi ráno z mostu. Z Prahy jsem, z Prahy. To taky vidět. Z Tama jsem, no. Z Tama. Z Tama, tady má. Mikros má výborný outfit, tím hlasy. Úplně je Sokolo v life, ne? Jo. Neplatí, vole. Quien no apoya, no folla. Palačinky. Palačinky. Na náladu. Já dám si palačinku. Jo. Ale máte tady v Praze nějaký palačinky? Tady dobrý na... Jak se to jmenuje? Strošmajerovo náměstí, no tak nějak. Jasně. Tam je nějaký... No tak půjde na Václavák a dáme si mekáč. Jo. Ne. Já mám kupony, kámo. Kupony a jedeš. Ty počkej. Ukažte moje kupony. Máme tady úplně biznis. Tady máš jenom kupon. Mám, no, já jsem na papě. A těch 100 falešných. To je hodně. Dobrý palita, hodně úplně. Úplně kupony, úplně do mekáče. Úplně ve vykrást. To je kuponová privatizace. Kam to dáváš, že? Promiň, to je zvyk. No, to samo úplně. Úplně ta ruka vystřelila. Jasně. Já nevím, jestli to slyšíte, ale... Slyší. Ha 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 ha!
Ale to je plast, to se nevykupuje, musíš do skla. Ale tam je kebab. Kebab? No. Ty mora, já mám ale hlad, ty kaž. Vyhlížeš. Mora, tam můžeš změnit vnitř, já. Píčo, plast, vole, a... Kebab. Je tam papír. Tak on, tak, no, jako ten kebab je takový plast, víš co? To je pravda. Právě jsme dorazili na místo. Ano, a? Cítíš, ne? Jo. Úplně tady z lesíka se úplně ozývá ta zelená. Píčo, ale hajnej to není. Prosím tě, a co přijme Budějčáka z velkoměsta přijet sem do Chlumu? Je to něco jiného, než jakoby, co nabízí Budějce. Budějce jsou sice plný klubů a tohle, ale tady je to něco jiného. Je to prostě pecka, vi? Je to super, fakt. Aha. Fakt je to tu dobrý. Je to fajn. Tam on má i kraťasy, ale jsi si všimnul. Jo, protože... Ty vole, ty máš kraťasy, vole, víš, že je minus? Rozsvíte telefony! Právě se nacházíme v lese. Úplně někde prostě v lese, někde vedle sebe strmluvím. Mě si dojde stromy, vole. Prde, jak se tady jmenuje? Chlum? Chlum? Mají tady rybník a les. More, ale já pak nic nevidím. Já taky ne, hele, a tady to je les plný chlastu, a kam? A všude slyšíš jenom ječet holky. Tam jenom vidíš ty baterky, jak svítí, ne? Ty iPhone ne, ty úplně chlasty. Víš, co, tady úplně jede. Tady to ani nejde vidět, kde jsme, vole, to je prostě půjči, ne? Zkusíme najít ten klub. Jdeme. Ne. Já bych do těch Hoštic, kámo, já jsem jako ready. Kámo, já mám horečku, ale možná to dám. Sednu do auta. A uvidíme. Dobře. Dobře. Je fajn. Yeah!